Přátelé, kamarádi, vyrazili jsme Sourákem na zastávku Kařes. Podívejte se, taková zastávka postavená podle evropských norem, tedy docela nudná, ale okolí bude hodně zajímavé. A když se řekne slovo Kařes, nevím jak vám, ale mně se vybaví Pařes. A když se podíváte na znak obce Kařes, je tam také Pařes. A když se o to zajímáte, tak zjistíte, že název Kařes vznikl hláskovou obměnou ze slova Pařes. To se vám ale zamotal šišku, co? Pojďme se podívat do okolí. Zbrojsko je malý region, je na pokraji Středočeského a Plzeňského kraje, ale určitě stojí za vidění. V Kařeze můžete vidět kařeské rybníky, je to soustava několika rybníků, které jsou přírodní chráněnou památkou. Kolem nichž se nachází hnízdiště ptactva, ale také útočiště obojživelníků a plazů. Jinak je Kařez docela skromná obec, a tak za zajímavostmi míříme do sousedního Zbirohu. Toto je muzeum zbirošského rodáka a básníka Josefa Václava Sládka. Najdete tady životopisné informace o jeho díle. A nejen to, vy zde najdete i zařízený interiér. Je to s nábytkem z pražského bytu, ne ze Zbiroha, jelikož básník Sládek svůj profesní život prožil v Praze, kde byl profesorem angličtiny. A zároveň tomu patří veliká zajímavost, že Sládek fotografoval. Takže poslední místnost nám představuje malou část zvětšenin z jeho fotografií. Sládek byl prostě průkopníkem české fotografie. A ještě jednu bezva expozici si dáme. Muzeum požární ochrany Zbiroh. V tomto areálu hasičského záchranného sboru se nachází 4000 metrů čtverečních, kde je více než 150 exponátů historické hasičské techniky, čímž se řadí tato expozice mezi největší v Evropě, která je nejstarší z roku 1746, to je ruční zápřahová stříkačka, a právě od těch smykových ručních zápřah přes parní stříkačky motorové až po tu současnou techniku tady najdou hasičtí nadšenci úplně všechno. Tak toto je legendární Máňa z roku 1920, která si zahrála v legendárním filmu Jak dostat tatínka do polepšovny. Pokud si říkáte, jak to, že jsme neukázali nádraží ve Zbirohu, no ono tam sice stojí, ale v rámci optimalizace trati Rokycany Zbiroh se narovnala trať a tedy vzdálila od nádraží a... Poslední vlaky projeli po těchto kolejích 27. dubna 2012 a od té doby nádražní budova z roku 1913 přestala sloužit svému účelu. Zbirošské nádraží je v současné době v majetku cizince, je to Australan a je to zpěvák. Pán s tím má velké plány. Chtěl by tam nějakou galerii, kavárničku. Uvidíme, kam se to v budoucnu zavede. A protože se říká to nejlepší nakonec, dámy a pánové, zámek a hrad v jednom, Zbiroh. Zámek je zajímavý už svým založením. Byl založen na sklonku 12. století, což z něj činí nejstarší šlechtický hrad u nás. První sídlo šlechty, první kamenný hrad na našem území. Také je zajímavý několika unikáty, které se z té doby původního hradu zachovaly. Je to nejhlubší studna v Evropě, ta má hloubku 163 metrů, je provrtaná z kostu skálu, na které hrad stojí až do této velké hloubky. Dále je to nejstarší samostatně stojící hlásná věž na českém území. Zámek proslavil Alfons Mucha, který zde žil skoro 20 let a vytvořil v těchto místech, byl to totiž Muchův ateliér, kompletní slovanskou epopej. Toto je Muchova opona zbirošského divadelního spolku a najdete tu další jeho práce. A zajímavost, zámek až do roku 2003 využívali vojáci jako odposlechové a radiolokační centrum a byla tu přímá vojenská linka. Do Moskvy a to na velitelství Varšavské smlouvy, protože zámek patřil pod Varšavskou smlouvu a bylo to jiné bojové pracoviště tohoto útvaru na našem území. Sice jsme říkali, že zámek je to nejlepší nakonec, ale ještě nás místní vyslali na jedno místo. Teda počasí se nám zkazilo, ale nálada je výborná, za námi Třenická hora, konkrétně 470 metrů nad mořem a je tam rozhledna. I přes mizernou viditelnost si užíváme panoramata a pak hned šupajdy zpět na zastávku Kařes. Courák končí, píš nám své náměty na další couráky na mailovou adresu pozorvlak@azd.cz a my míříme kam jinam než domů.